Zdravím vás. Jestli jste mě nepoznali a nebo si mě už nepamatujete, tak já jsem Futřík Mirek a už přibližně rok a půl vás tady zásobu videama z rekonstrukce, podnikání a taky trochu toho humoru. Jak jste si určitě všimli, tak delší dobu nevyšlo žádný video a to z jednoho prostého důvodu a tím důvodem je zápal plic. Na začátku jsem si myslel, že to bude taková dvoudenní chřipka, kdy si dám od všeho pokoj, budu se flákat na gauči a pak se opět vrhnu do práce, ale po pár dnech jsem přišel ohlas, dostal jsem vysoký horečky, velmi se mi snížila kapacita plic a nakonec po návštěvě lékaře jsem skončil v nemocnici na kyslíku a kortikoidech. Tady to zdržení samozřejmě sebou přináší dost komplikací a jaký konkrétní komplikace mám na mysli a ve zkratce, jak probíhalo celé to onemocnění, vám řeknu v tomhle videu. V krátkosti tedy malá rekapitulace toho průběhu onemocnění, protože se to může stát i vám tak, abyste věděli, jak to taky může vypadat. V úterý 10. září jsem začal cítit, že nejsem úplně ve 100% stavu, takže jsem si dal pauzu a do pátku se flákal doma. Zdravotní stav se ale i přes relativní klid nezlepšil a proto jsem v pátek večer s už dost vysokou horečkou zavítal na noční pohotovost, kdy mi bylo řečeno, že mám bronchitídu. Dostal jsem antibiotika a další 4 dny jsem ležel doma. Zdravotní stav se ale dále zhoršoval a proto jsem ve středu 18. zašel na kontrolu ke svému obvodnímu lékaři, který mě poslal do nemocnice na rentgen plic. Tam už to pak nabral rychlý spád, kdy se zjistil, že mám zápal plic, a skončil jsem v nemocnici na lůžku s kyslíkovou maskou a na kortikoidech. Po 5 dnech na lůžku mě pak propustili domů do domácího léčení, kdy jsem se postupně prozlepšoval až do tohohle z toho stavu k dnešnímu dni. Takže velký doporučení z vlastní zkušenosti. Pokud se necítíte po zdravotní stránce dobře, určitě se to nesnažte ignorovat nebo to nějakým způsobem přecházet. Kolikrát člověk opravdu potřebuje na něčem zamakat, potřebuje dodržet termíny, samozřejmě to každý chápe, ale zdraví máme jenom jedno. A jak vidíte, i když si dáte oddech, neznamená to 100%, že se zlepšíte. Takže neignorujte byť i sebemenší zhoršení vašeho zdravotního stavu, protože v konečném důsledku to na vás bude mít mnohem horší důsledky, než když si dáte pauzu, zajdete za lékařem a zkusíte se dát dokupy. Samozřejmě více jak měsíční zdržení, protože jsem pořád ve stavu rekonvalescence, přináší dost komplikací, zejména co se týče tady té naší rekonstrukce. Jako první a nejurgentnější problém je výměna staré vodovodní přípojky. Tu mám sice u sebe již odkopanou, jenže je potřeba odkopat ještě kousek v místě budoucího chodníku a navíc je potřeba odstranit odpadní rouru, která je umístěná nad ní. Bohužel začíná klesat teplota a hrozí, že voda v přípojce zamrzne, což by mohlo způsobit prasknutí trubky a následný problém s vodou v půlce ulice, protože jsou u nás ještě udělaný starý uzávěry vody. Proto se budu muset rozhodnout, jestli přípojku znova zahážu a udělám ji až příští rok, kdy se bude muset s největší pravděpodobností sáhnout i do nově udělaného obecního chodníku, anebo to ještě stihnu nějakým způsobem udělat tenhle ten rok. Záležet bude samozřejmě také na štvaku, dokdy mi budou ochotní přijet a udělat celkovou výměnu té vodovodní přípojky. Další problém nastává u opěrné sítky, kterou se snažím udělat tady na hranici pozemku vedle místa, kde bude budoucí obecní chodník. Výkop pro základ opěrné sítky se nepodařilo udělat tak, jak jsem si představoval. A bude potřeba udělat šalování pro základ, což samo o sobě je zdržení, ale s tím jsem relativně počítal. Bohužel se zdržením, co se týče nemoci, jsem ale nepočítal, takže budu muset vyřešit, jak zabezpečit nebo zadělat výkop tak, aby se vedle něho mohl udělat obecní chodník, který se pravděpodobně bude dělat ještě letos. No a třetí problém, který je ale vzhledem k těm dvou předchozím, jen taková, řekněme, menší drobnost, je instalace posledních oken a dveří. Před koncem října mají dorazit chlapi z BFHM a mají nainstalovat posledních 5 oken a francouzské okno s balkónovými dveřmi. V tuhle chvíli ale mám připravené pouze otvory pro okna a s tím, že jedno navíc potřebuje ještě drobnější úpravu. Otvor pro balkónové dveře a francouzské okno nejsou hotové vůbec. To jsou 3 hlavní problémy, které musím teď vyřešit. Samozřejmě těch problémů je mnohem víc, ale to už jsou jenom takový drobnější práce, na kterých nezávisí jiný práce, nebo nejsou tolik časově náročný, anebo nevadí, když se udělá až příští rok. Ale jsem optimista, který se snaží na všem vidět i to dobrý. A právě tohle zdržení je vynikajícím příkladem,
protože celkově sebou přináší jednu obrovskou příležitost. A jakou příležitost, se podívejte rovnou tady v tom videu. A pokud je tam nějaký jiný video, tak to moje ještě není hotový a tohle to pro vás vybral algoritmus YouTube jako nejvhodnější, tak se na něj stejně podívejte.